Moje nová hračka je bezdrátový přenos elektrické energie. Zde je někde v tomto drátěném hnízdě obvod 555, který přes dvojici transistorů spíná MOSFET transistor a ten ovládá tuto cívku. Takže zde bezdrátově svítí LED dioda. Čím víc si přiblížím, tím víc svítí, protože se v cívce indukuje vyšší napětí. Slabě svítí zhruba na 5 cm. Po naladění do rezonanční frekvence by šlo dosáhnout i mnohem větší vzdálenosti. Při 12 V to z olověného akumulátoru odebírá 0,175 A. Nyní ještě ukážu obvod detailněji. Zde je vidět strašný bastl s 555 a MOSFET transistor na chladiči a cívku zapatlanou do lepidla z pistole. Zde je potom sekundární cívka, na kterou je připojená LED dioda.